Proč je panda ten největší evoluční omyl a nejdražší plyšák na světě? Lidi si myslej, panda, ňuňu, medvídek, podívej, jak papá ten bambus, ťuťu. Hovno. Panda je depresivní vegan, co už to dávno vzdal, ale my ho nutíme žít, protože má hezký ksicht. Tohle zvíře je regulérní medvěd, rozumíš? Medvěd. Má zuby na maso, žaludek na maso, střeva na maso. A co tenhle frajer udělá? Rozhodne se bejt vegan. A nevybere si aspoň nějaký výživný bobule, ne. Vybere si bambus. Dřevo, vole. Ty píčo, bambus má nutriční hodnotu jak karton od vajec. Takže aby ta chlupatá koule neumřela hlady, musí žrát 14 hodin denně a pak vysrat 40 kg hoven. A teď bacha na jejich pud sebezáchovy. Ten neexistuje. Kdyby nebylo lidí, pandy by nepřežily ani do úterý. Oni padají ze stromů jak zralí hrušky, protože jsou tlustý a neohrabaný. Ale víš, co je největší tragédie? Jejich sexuální život. Většina zvířat v přírodě chce prcat. Záchova rodu, dominance, pudy. Panda, ta to mrdá. Vlastně nemrdá. Samice má chuť na sex asi tak 2 dny v roce. A když už se ten den trefí, tak samec leží, žvejká bambus, kouká do blba a říká si: ty vole, to je moc práce, radši se nažeru. Oni jsou tak neskutečně líní prcat, že jim ošetřovatelé v zoo musí pouštět pandí péčko. Jo, slyšíš dobře. Pouštějí jim DVDčka, jak prcají jiný pandy, aby jim vůbec došlo, co mají dělat. A když už se stane zázrak a narodí se mládě, vypadá to jak slepá oholená myš. Má to 100 gramů. A ta 200kilová flegmatická matka zapomene, že ho porodila a občas si na něj omylem sedne. Jejda, něco křuplo, nevadí, dám si bambus. To je naprostý pohrdání vlastním druhem. Všichni do nich sypou miliardy, snaží se je zachránit. Kdyby panda vypadala jak obří slizký potkan, tak na ní každej sere a už je 500 let v prdeli. Ale protože má černý kruhy pod očima a vypadá roztomile, držíme tenhle evoluční omyl na přístrojích. Takže až příště uvidíš pandu, jak se tak valí v ohradě a žvejká ten svůj klacek, neříkej si, ta je sladká. Řekni si, ty píčo, tohle je línej a sexuální medvěd, který přežil jenom díky svýmu ksichtu a dotacím. Znáš někoho, kdo má rád pandy? Pošli mu to, ať ví, co jsou tyhle týpci zač. Máš nějakou potvoru, co tě zajímá? Dej mi vědět do komentáře.